Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes obezajáde, no jo, z anděli hvězdného Avalonu, přes ahoj a papa, a kdo ví, co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, ale ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy a návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. Skoro mi to připomíná kartu, a já si ji tady najdu. Bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát, krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. A volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát, a on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Já říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí. A já kvůli tomu nemůžu spát. A třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo. Jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný. Ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. Říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. Pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Štírci, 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 já vás zdravím a těším se na váš výklad, věřte, nevěřte, je to tak, už se mi tady sypou karty, tak je tady vezmu a rozložím. Tak podíváme se na to, ale teď je jedna věc hodně zajímavá, vám povím ještě dřív, než začnu vykládat. Já tady celou dobu koukám na ty víly a málky, jo. A furt vidím tady tu. Tahle ta s těma nohama v té vodě a s tím výrazem, tak ta teprve teď na mě mrkla, jako kdybych ji tady předtím vůbec neviděl. Přitom ten ubrus znám jak svoje boty, jo. Ale teď mi to přijde, že je to pro vás jako nějaká informace, jakože,
Mám nohy v rybníčku. Oho. I když se říká, že štírci vodu nemusí, že? No ale je to tady i v těch kartách, když se podíváte. Jo? Tady máme jako břeh a tady máme vodu. Břeh a voda. No je to jako kdyby jste se měli vyhnout něčemu. Vyhnout se nějaké vodě, vyhnout se nějakým citům, vyhnout se něčemu. Že teď by byl velký chyták, jako se do toho nořit. Možná proto se kouká. A? Takhle. Jo? Vyhnout se citům. Proč ale je to důležité se vyhnout citům? Že třeba oproti panám, vahám, jo, co tam měli za věci emocionální, tak pro vás to je jako tabu. Pro ten příští měsíc. Jakože skutečně se tomu máte vyhnout. Že ne, abyste se tady do toho jako ponořili. No a tadyhle máme jako manželský pár de facto, nebo ne, takhle, rodinu. My tady máme rodinu, jo. A přijde mi taková nesourodá. Každý si v té rodině jede to svoje. Je tady nějaký syn, který má ještě úplně všechno jinak. Jako to už je úplně jiný svět. Je mu tady kolem 18, dobře. A ta matka s tím otcem tady stojí vedle sebe, ale každý si jede svůj vlastní svět. Každý se věnuje tomu svému. Každý pracuje v tom, v čem má pracovat. Každý odpočívá tak, jak chce odpočívat a každý si čte, co si chce číst. Takže je v tom vlastně svoboda. A je v tom vlastně svoboda. Skoro mi přijde, že pro matku je charakterističtější něco dělat, na něčem pracovat, každodenní práce. Pro muže je charakteristický odpočinek s tím, že se ohlídnu zpátky. A pro syna je charakteristický, že něco čte, ať už na tabletu nebo počítači, nebo že se do něčeho jako ponoří. A u matky mi přijde, že to je v pořádku, že tou činností se sklidňuje a ten muž ji vlastně během toho i pozoruje. A zároveň ten muž tam má, jakože dává té ženě prostor a dá jí i prostor na to, že by se mohla setkat se svými kamarádkami, že to není, že jí jako úkoluje prací. Ona si tu práci bere, aby se sklidnila, aby se zasoustředila. A ten muž ji potom v klidu nechá jít ještě s kamarádkama a nestará se a neomezuje ji. A klidně nechá i jiného muže, aby se jí dvořil mimochodem. Jo, že tady je taková jako velkorysost. A u toho syna to je, že i když tady jako čte, jakože i když je tím čtenářem, tak vlastně tak se čte, jakože on i studuje. On jakože to je vidět, že v tom má nějaký cíl, že to má nějaký, jako, že to potřebuje pro svoji práci a podobně. A pak tady je, že potřebuje společnost, potřebuje partnerku, potřebuje lásku a potřebuje se od toho oprostit. Takže tadyhle to vypadá, jako když si dělá prostor pro to, aby se vůbec mohl něco naučit. Takže přátelé jdou stranou, láska jde stranou. Jo. A teď, když to říkám, tak vlastně to není potřeba ještě pojmenovávat jako rodina, že to můžou být samostatné věci. Může to být nějaký pár, který takhle spolu koexistuje. Může to být jako otec a syn, ale zároveň to může být matka a syn. Jakože to nemusí být vždycky v této trojici, ale může to být různě nakombinováno, tyhle ty příběhy. Jo, matka a samoživitelka se synem, který je hlavou v papírech. Matka pracuje, ale má prostor na to jít si s kamarádkama. Ale že v tom necítím vůbec žádný tlak, žádný násilí, prostě jenom pohodu, klídek. Ale zajímavé je, že ty karty nám původní říkají něco o tom vyhnout se těm jako pocitům. Jo? A zatím ty karty tady o tom jako mlčí. Jakože k tomu nic neříkají nového. Třeba ta informace prostě byla jenom, jakože tam proběhla.
radost, síla, spokojenost, radost, síla, spokojenost. A já tady tu sílu vnímám hodně pozitivně, že vlastně skrze radost mi přichází poměrně dost síly. Napijem se kávičky. Skrze radost přichází hodně síly a spokojenosti. A to je to, co tu cítím, jo? Že vlastně zejména ženy jsou tady podpořené vlastně těma kartama. A teď si říkám, a proč by vlastně si jako štíři nemohli strčit nohy do vody a odpočívat. Jakože to je vlastně výraz, jako, že jsem ve wellness centru. Proč se tomu vlastně vyhýbat? Možná, že tady nedostáváme žádnou informaci k tomu, proč bychom se tomu měli vyhýbat. Jako, proč bychom se měli vyhnout odpočinku, když tady pořád pracujeme. Proč bychom se měli vyhnout svým emocím, když mě něco nadchne, když mě něco... Možná, že ty emoce mám spojený hodně jako s tím, jako vypustit slzy, upustit páru, ale možná, že to je, že se nemám vyhýbat svým v uvozovkách jednoduchým emocím, emoce radosti. Jo? Wow, mám nohy ve vodě. Cachty, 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 cáky, cáky, cák. Něco v tom duchu. Jo. Ha? Tak nakonec, proč ne? Pokorné mytí nohou mi tam vlastně teď ještě chodí, veš, že já jsem blbej snad, nebo co, teď to je pokorné mytí nohou. Když jsem o tom hovořil na začátku, kde já mám tu, kde mi běhají ty myšlenky, to je pokorné mytí těch nohou. Radnější. Ano, ale jestli, ano, ale to jsem cítil. Tak děkuju zlatý kartopátku. Hádky, roztržky, objasňující dialog, podvod. Že tak, jak jsem tady cítil tu harmonii, tak vlastně mi přišlo, že vlastně ani, že to tak jako koexistuje, ale vlastně to spolu nekomunikuje. A je to právě vyhýbání se hádkám, roztržkám, objasňujícímu dialogu. Ono by se něco mohlo totiž vyjevit. Takže vlastně ty karty říkají, že se vyhýbají štíři těm hádkám a roztržkám a objasňujícímu dialogu. Zcela záměrně. To je to, čemu se vyhýbáte. A dobře, jenom byste měli ještě vědět, proč to děláte. Protože to skoro může vypadat, že jako podvádíte, jo? Že to děláte na schvál. Ale nezapomeňte, že tady máme kartu návštěvu čtenáře, kde máme princip dual návštěvu mrtvých. A mně přijde, že to je něco, co opakujete po svých předcích. Že to není na vědomí úrovni. Jo? Že to je jako kdyby otisknutý do té vaší situace. A pak mi ještě chodí, že tím, že tam působí mrtví, že vás tam jako navštěvují v té situaci, takže vlastně tam jsou jako takový duchové, kteří jako zabraňují de facto tomu, aby se to stalo. A to pokorné mytí nohou může být, a teď se zvrátím k té Amálce tady, jako nějakým způsobem osvobozující pro vás. Že v momentě, kdy začnete pokorně mít nohy sobě anebo druhým, to už je jedno, tak se navrátíte ke své přirozenosti, ke své podstatě. A nemyslím to, že by to mytí bylo vaší podstatou, ale spojíte se svou vnitřní sílou, se svou vnitřní sílou, ve které najdete odvahu, potom čelit určitým věcem. Vymaníte se vlastně z vlivu těch mrtvých tím pokorným mytím nohou. A proto měsíc ozařuje bílý strom. Proto potom měsíc vrhne světlo na slabá místa toho vztahu. A pak už bude všechno zřejmé, jako když to čtete v knize. Takže možná i síla úplňků a podobně tady bude hrát v vašem případě roli a věci se mohou vyjasnit. Třeba právě v noci a podobně.
Tajemný výklad. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.